když dítě začne podle mě se sportem už v nějakým tom brzkém věku, tak si vybuduje ten vztah, který mu třeba zůstane až do konce života a nemusí to být jenom, že potom 15 začne být profesionál a začne se tím živit a vydělá si tím strašný peníze. Myslím si, že to není jenom o tom, je to hezký, člověk pozná spoustu kamarádů, podívá se na nový místa, udělá si hezký vzpomínky a to jsou možná kolikrát věci, které jsou ještě cennější a plus potom to, že se opravdu naučí nějaký té disciplíně, jít si třeba za svým cílem. To jsou potom všechno už jakoby dodatkové věci, které já minimálně vidím strašně pozitivně. Mně se Saská olympijský víceboj hrozně líbí asi obecně tím nápadem dostat ten sport blíž k dětem. Myslím si, že kde jinde než v těch školách by se ten vztah měl jakoby vybudovat. Je to určitě pro nás sportovce taková, nechci říct povinnost, ale taková hezká možná povinnost ty naše znalosti třeba předat dál těm mladším generacím. Asi úplně to největší radost by mi udělalo, kdyby třeba za 5 let byly nějaký holky, které by začaly hrát plážový volejbal a já bych byla tím důvodem. To si myslím, že by mě opravdu jako zahřálo na srdci, že to mělo smysl, že mělo smysl se za těma dětma jít podívat, mělo smysl jim povídat, jaký to bylo na začátcí, že musí vydržet, že musí být pilní a pracovat na sobě. To by bylo asi ono.